Tak co vás zaujalo na podnikání na Amazonu, že jste dokonce udělali ten akční krok a přijeli tady na náš workshop do Brna? No, no tak přítelkyně vás vyhledala na internetu a koupila vlastně tady ty lístky na ten seminář. A tak jsme šli a zatím se jenom díváme a uvidíme. No. Mě to obecně, mě to fascinuje, ten biznis, ale říkám, my děláme, já se živím něčím úplně jiným, takže je to něco úplně novýho pro mě, takže uvidíme. Uvidíme, no. Co by měl být takový hlavní přínos toho podnikání? Dejme tomu, že byste rozjeli vlastně podnikání, tak co si myslíte, že vám to přinese? Jak se změní ten váš život? Já si hlavně jakoby, myslím, že je to taky potom i o čase, jako kdyby, který prostě, když člověk je v té práci, tam je prostě určitý prostě čas. Mm-hmm. A asi tady možná v tom začátku ta investice toho času je větší, ale pak jako kdyby si myslím, že možná je to spíš o tom, že je tam prostě ten čas, jakoby, který si člověk kupuje v podstatě, no, který může trávit třeba s rodinou. Dobře. Zatím, co jste tady viděli, jsme asi v polovině tady toho workshopu, tak přijde vám to celý reálný, takže byste byli schopni vlastně nastartovat vlastní podnikání na Amazonu pro sebe? Já si myslím, že to reálně je, ale že to je hlavně o tom výběru toho správného produktu. Mm-hmm. Máte třeba už nějaký vybraný produkt, nebo chtěl jste k tomu ještě něco dodat? Ne, já si myslím, že v podstatě se prodávají nápady, ne? Tak ani jako produkty, jako spíš nápady, jak to udělat, jo? Takže, ale předpokládám, že u mě se asi nic moc nezmění. Dobře. To spíš u přítelkyně. No, já jako nápady teda momentálně úplně, jako něco mi běží v hlavě, ale nemám úplně nic konkrétního, vymyšleného. Dobře, a je ještě poslední otázka. Je nějaká překážka, co vám brání v tom rozjet podnikání na Amazonu? Čeho třeba se nejvíc obáváte? Já myslím, že určitě překážku nemáme. Ne, asi ne. U mě možná trošku jazyk, jakoby, ale jinak jako překážka asi není. To překážka není. Dobře. Tak jo, já vám moc děkuji za rozhovor a věřím, že třeba za rok se tady sejdeme, vy budete mít už ten biznis nastartovaný, uděláme ten rozhovor znovu a uvidíte, jaký obrovský kus utekli, udělali tady od tady toho kroku. Děkuji. Uvidíme. Se daří.